Vaříme piva samozřejmě, jak svrchně, tak spodně kvašená. Vaříme řemeslným způsobem a všechna piva máme nefiltrovaná a nepasterizovaná. Sklářská osma je naše pojmenování pro osmičku, kterou vaříme primárně pro skláře. A sklářství je jeden z posledních segmentů, kde se ještě pivo dá pít při práci. Jmenuji se Tatiana, jsem z Kyjeva a tam jsem měla modní salon. Kvůli válce jsem přistěhovala se do Čech. Já šiju a plitu na zakázku, jsem designérka oblečení. Ten kašmír a merino, nejkvalitnější materiál pro tělo. Moc děkuji, že mám takou možnost učit česky. Moc mě to líbilo a měla pěknou reklamu. Jmenuji se Jirka Karel, Karel je příjmení a dělám všechno možné z kůže. Vyhrál jsem s dámskou koženou kabelkou, takovou malou skládanou, na který není jediný stech kůže. Navíc to zapínání se dá použít na spoustu jiných míst. Mě další věc napadla, tak je udělat tyhle ty kožené motýlky, které jsou asi přicvaklý tím loksem, dají se takhle jednoduše odepnout a během vteřiny vyměnit za cokoliv jiného. Tak minulý rok se Naninky umístily na krásném prvním místě hlasu veřejnosti, což byl teda pro mě velký úspěch, velká vlastně odměna za to všechno, protože mám pocit, že ten hlas veřejnosti těch lidí je vlastně nejvíc. A vyhrála blonděta, kudrnatá panenka v takových letních šetičkách, měla věneček na hlavě, takže byla asi taková líbivá. A novinky, tak teď se hodně dělají panenky do podoby, hodně panenky do povolání, jako je tady lékařka momentálně, kterou mám v ruce. Moje panenky jsou Naninky, Naninky vymyslela vlastně jméno moje dcera a mají dvě očička proto, protože to jsou panenky, které nevyzradí žádné tajemství. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se do této soutěže doposud přihlásili a vyzvat ty, kteří by rádi, tak aby to udělali. Děkuji za jejich účast a vítězům blahopřeji. My se budeme na jejich výrobky moc těšit.